Ahoj, děti! Pojďme se dnes podívat na stranu 34, nadepsanou C4, a začneme prvním cvičením. Čím začnete ve cvičení prvním? Čtením zadání. Tak prosím, chvilku počkám. Přečetli jste. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, zakresli na osu, a napiš větší, menší, rovná se. Když budete zapisovat větší, menší, rovná se, budeme porovnávat. Co budeme porovnávat? Tak to se asi dozvíme zde na těch dvou řádcích, takže ty si přečteme. Bude den matek. Pepa koupí mamince 19 narcisů. Hana jí koupí 15 narcisů, Adam 5 narcisek a Bára jí koupí 15 narcisů. Tak, víme, kdo co koupí, a teďka, kde budeme porovnávat. Aha, tady dole. Takže nejdříve, kolik koupí květin Pepa a Hana? Tu otázku, kdo koupí více, kdo koupí méně? Tak jdeme zjišťovat informace. Nejdřív Pepa. Pepu máme tady, koupí mamince. Aha, tady. 19, tak si to zapíšu a mám porovnávat s Hanou. Hanu mám tady. Zjistím, kolik koupí, to je tady a zapíši. Sem. Tak a teď budu porovnávat, ale ještě mám zakreslit na osu, takže 19. 19 je tady, na ose vyznačím a já si ještě k tomu vezmu takhle pravítko a tu čáru od 0 do 19 zvýrazním, abych to hezky viděl. Tak, to máme. Pepu, na 15, takže 15 je tady. Označím na číselné ose a ještě zvýrazním pastelkou nebo tuškou. Tak a teďka porovnávám, jasně to vidím. 19 je více než 15, 19 je větší, znamenko více než 15. Otázka, že jo, kdo má více, kdo má méně, tak můžu říct, Pepa koupil více květin než Hana, nebo také obráceně Hana koupila méně květin než Pepa. No a to byla moje ukázka. Já si myslím, že tady to další porovnávání a tohle porovnávání zvládnete sami, takže přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Ano, tak, puste se do toho. Výborně. A slíbené řešení. Tak ho tady tak dáme, trošku ho víc zvětšíme. Takže 19 je větší než 15, to máme. Ano, správně. A teďka, jak to bylo s tou Hanou? Hana, jo, to už jsme zjišťovali, 15 bára. To jste našli tady, že také 15. No 15, 15, kdo bude mít víc nakoupených květin, ani jedna Hana i Bára nakoupili stejný počet květin, protože 15 rovná se 15. Tak to asi taky také máte. Ještě o Adamovi nic nevíme, takže Adam, 5, vyznačeno, koukám, že to tady je červeně, taky jste mohli použít nějakou pastelku. A porovnáváme s Bárou, která koupila těch narcisek 15. No a tady je jasně vidět, že 5 je daleko méně než 15. Takže Adam nakoupil mamince méně květů než Bára. A vy to máte také tak? No a jestli ten den matek teprve bude, tak prosím nezapomeňte ani vy koupit své mamince nějakou květinu.